V roce 2016 Rio de Janeiro stalo prvním jihoamerickým městem, které uspořádalo olympijské hry. Zazářili zde především stálice světového sportu jako plavec Michael Phelps nebo sprinter Usain Bolt. 10 cenných kovů si zde ovšem připsala i Česká republika. A i když nešlo o úplně nejúspěšnější olympiádu v historii, myslíme si, že si zaslouží, abychom si ji připomněli. Pro dnešní vydání Olympiště jsme se vydali do sídla Českého olympijského výboru. Do Troji závodním slalomářem Jiřím Prskavcem a za novinářem Tiborem Alfeldem. Žádný vyspávání po ránu, nejsou to žádný večírky. Možná si říkáte, proč začínáme zrovna tady, v jedné pražské nemocnici. Ale vězte, že i česká výprava v Riu potřebovala svého doktora. Nejen s ním natáčeli Krištof Kousal a Jan Řápek. Hele, tam budeme se asi zavřít, to se nedá. Já to skočím. Jo, mě by to upadlo. Bavilo mě být sportovcem a nechávat se upečovávat od všech ostatních, protože jsem tam měl prostě podávat maximální výkon ve svém životě. Ale na druhou stranu mě baví i to být na té druhé straně a ten servis těm sportovcům poskytovat. Olympijské hry ze dvou úhlů pohledu mají podle bývalého kanoisty Martina Doktora něco do sebe. Poté, co vyhrál 2 zlaté medaile v roce 1996 v Atlantě, jezdí teď na hry s českou výpravou jako sportovní ředitel Českého olympijského výboru. Funkce sportovního ředitele v současné době v sobě zahrnuje, řekněme, jednak tu nejviditelnější část, to je vedení olympijských misí, ale samozřejmě není to jenom o tom, je to o řadě dalších věcí, komunikaci se sportovními svazy plus vedení týmu, který má na starosti různé další věci a různé další olympijské akce, jako jsou Evropské olympijské festivaly mládeže, Evropské hry, Světové hry, Olympijské hry mládeže a tak dále. Když jsem sportovec, tak se starám o to, abych podal co největší výkon, abych se soustředil na trénink, abych podal co největší výkon v soutěži. Když jsem na té druhé straně, tak se vždycky starám o toho sportovce. Staráme se i o jejich přípravné týmy, realizační týmy, trenéry a tak dále, aby měli všechno připravené, aby oni zase se mohli soustředit jenom na tu svoji práci. To znamená, je to, řekněme, úplně z druhé stránky. Ráno začíná den v 7.30 poradou šéfů misí, kdy to je ze začátku každý den, potom když se hry rozjedou, tak někdy obden. No, potom nějaká agenda, dělá se, co je potřeba zařídit, zjistí se, kde kdo co potřebuje a potom návštěva sportovišť nějakých soutěží a tak dále. Večer, když bylo štěstí, tak se večer oslavovala nějaká medaile v Českém domě a takhle to jde víceméně dokola. S tím, že to Rio bylo specifický v tom, že tam jsme řešili daleko víc věcí, než které bychom řešili normálně. Jsme hlavně řešili připravenost toho ubytování pro sportovce, protože vlastně, když jsme tam přijeli, tak jsme v podstatě neměli připraven skoro žádný pokoj. To se většinou jako neděje, že hlídáme instalatéry, jestli dodělají svoji práci a jestli jsou položený kachličky, jestli je vymalováno a tak podobně. To tam se dělo docela intenzivně. 2015 byl relativně takový intenzivní rok v tom, že si člověk řekne, ale vlastně není ani jedna olympiáda. Ale oni byly evropské hry a kromě toho ty dva evropské olympijské festivaly mládeže, které jsou vždy v ten lichý rok, ale jak zimní, tak letní. Takže vlastně paradoxně jsme měli 3 akce v neolympijský rok v uvozovkách. To jsou prostě věci, které se prolínají a vlastně člověk si nemůže říct, že hele, tady odsaď se soustředíme na Pyeongchang a na nic jiného a tady odsaď se tady budeme soustředit na něco jiného. To prostě nejde, že já od teďka budu mít vlastně 3 akce mezi tím, než přijde Pyeongchang. Máte nějaké vysněné město, kde byste chtěl vidět olympijské? No, to třeba v Praze, no. Ale to je opravdu vysněný. Český olympijský výbor má kromě her samotných na starosti také řadu projektů pro mládež, které mají přilákat veřejnost do světa olympijského sportu. Česko sport je taková platforma sportování pro veřejnost, kde jsme se rozhodli do našich aktivit zapojit zejména děti a širokou veřejnost. Jdeme prostřednictvím škol, máme projekt Český olympijský víceboj, což je projekt, který je řádově pro nějakých teďka 1700 škol, kde dětem v hodinách tělocviku děláme analýzy sportovních předpokladů. Jak se daří Česku sportovat?
Nic moc. Velmi, velmi upřímně nic moc. Problém není v dětech, ale zejména v rodičích a v dospělých. Nemáme vůbec problém natchnout děti pro sport a vysvětlit jim, proč by je měl bavit, ale rodiče zůstávají neustále zapeklitým oříškem. Musíme se vypěstovat hrdiny, musíme tady používat kolegy z propagace mnohem víc a je to dost na nich, aby vysvětlili široké veřejnosti, že sport je skvělý a není to jenom o tom, že se člověk někde potí, ale přináší dále hodnoty typu fair play, jsou v tom emoce, výhry, prohry a ty ostatní věci kolem sportu jsou důležité úplně stejně jako ten sportovní výkon. Důležitou komunikaci s veřejností má potom na starosti tiskové oddělení. Naše práce na ČOV je velmi obsáhlá, co se týká komunikace, protože se věnujeme jak teda olympijským záležitostem, a to znamená, že třeba teď už zbývá rok a čtvrt do olympijských her v Koreji, ale zabýváme se řešením novinářských akreditací, přípravou vlastně komunikačního plánu a dalších věcí. A k tomu komunikujeme aktivity vlastně složek a komisí Českého olympijského výboru a věnujeme se také marketingovým projektům, to znamená, že komunikujeme projekty jako třeba T-Mobile olympijský běh nebo Saska olympijský víceboj a další, kdy propojujeme naše partnery s dlouhodobými projekty, které připravujeme. Musím říct, že třeba Jiří Prskavec je člověk, který si rád hraje a nedělá mu problém hrát ani před kamerou. Právě my ho máme zapojeného například jako ambasadora projektu Saska olympijský víceboj. On je skvělý i v práci s dětmi. Je ochoten třeba ráno si přivstat a pro televizní reportáž jít ještě na skateboarding před tím, než jede do školy. Takže to je, myslím, jeden z typů zrozených pro kamery. V prosinci bývá často počasí, že byste psa nevyhnali. Jsou ovšem lidé, které vyženete, ať je počasí jakékoliv. Patří mezi ně například Jiří Prskavec, vodní slalomář a bronzový medailista z Ria, který musí do ledové vody často i proti své vůli. Natáčeli s ním Lucie Hrličková a Tomáš Lichnovský. Dobrý, tak já se vyjedu, budu se převlíknout a pak se sejdeme v lovitý loděnice. Víte, kde to je? Je 9 hodin ráno a Jiří Prskavec se chystá na svůj pravidelný trénink. Po návratu z Ria měsíc a půl odpočíval, ale teď už je opět v plném zápřahu. Techniku a kondici zlepšuje na Trojském kanálu i přes pouhých 6 stupňů nad nulou. No, tak je to dost studený, není to žádná sranda. Prostě jít na tu vodu, když se člověku nechce, prostě ráno vyjde zmrzlej a má hned jít jezdit, takže nic příjemného to není, ale naštěstí oblečení máme dobrý a nejvíc asi trpí ten obličej a ruce, na který do poslední chvíle se snažíme nedávat jako úplně nějaký návlek nebo tak, protože pak člověk nemá ten cit s pádlem vůbec. Na přípravu 23-letého sportovce dohlíží jako trenér Jiří Prskavec starší, který patřil k nejlepším českým kajakářům v 90. letech. Není tedy překvapením, že se Jiří junior rozhodl mít jeho stopa. Já jsem vždycky měl za takový jako vzor a chtěl jsem se k němu dotahovat. Pak přišly nějaký první úspěchy a vždycky jsem měl tu motivaci dál a táta mě v tom samozřejmě podporoval, ale nikdy to nebylo tak, že by mě do toho nutil. Já jsem to říkal už od školky, že jednou budu na olympiádě a že jednou tam pojedu, takže to bylo takovej dětský sen. Třetí místo pod 5 kruhy tak bylo společným rodinným úspěchem syna a otce. Ten sice během své aktivní kariéry na olympijský kov nikdy nedosáhl, ale na nedávném brazilském úspěchu svého potomka má značný podíl. Já jsem byl hrozně rád za tátu, protože on tenkrát v Sydney na to měl taky a neustál to, prostě nevyšlo mu to tam. A když jsem vlastně dojel, tak mi říkal, že jsem měl suprově a že prostě to, tam přišla jedna chybička. A pak vlastně, když to klaplo, tak za mnou běžel a když jsem viděl, jakou má radost a já samozřejmě taky, tak jsem si říkal, že už jsme spolu něco dokázali a že je to taková odměna pro nás, pro oba. A nechybělo mnoho a medailová radost mohla být ještě intenzivnější. Prskavec zajel skvělý čas, se kterým by mohl pomýšlet i na zlato. Milimetrové zaváhání a dotek na 13. brance však znamenal dvousekundovou penalizaci a propad v pořadí. Potom, co jsem se dotknul, tak mě to nějak nevykolejilo, protože jsem na tom docela zvyklý. Já jak jezdím hodně jako zkrácenou dráhu kolem těch brána a opravdu to jezdím na centimetry, tak ten šťouh prostě přijde často a já jsem s tím celkem počítal, že přijít může. Svou olympijskou premiéru si rodák z Mělníka užil nejen v Peřejích, ale i na suchu s ostatními členy výpravy.
byla tam úžasná atmosféra, opravdu já jsem furt nevěděl, k čemu to přirovnat, ale ten školní tábor je úplně jako dokonalý. To prostě to, jak vlastně všichni ty sportovci fungovali společně a opravdu vzájemně si fandili, podporovali se, pak to vzájemně nebo společně oslavili. To prostě je něco, na co já budu vždycky vzpomínat, a to, jak ten český tým tak za jeden pro vás, pro mě bylo asi to nejúžasnější na celý olympiádě. Zisk bronzového kovu z olympijských her je pro Jiřího Prskavce zatím největším úspěchem v kariéře. Ovšem už teď přemýšlí nad další olympiádou, která se uskuteční v roce 2020 v Tokiu, a přiznává, že bude mířit ještě výš. Jsem ještě hodně mladý na to, abych měl úplně všechny tituly, které můžu mít. A já jsem za to na jednu stranu hrozně rád, protože bronz je nádherná věc. Teď jsem se plně vrátil k tréninku a motivace pro Tokio je o to větší. O úspěších českých sportovců se veřejnost dozvídá díky práci novinářů, pro které je olympiáda rovněž svátkem. Stejně jako sportovci, ale musí zástupci sdělovacích prostředků podávat mnohdy až nad lidské výkony. Jedním z nich je Tibor Alfildy z České tiskové kanceláře, se kterým si povídali Krištof Kousal a Ondřej Voska. To nejde, ale nebudu zastírat, pivko si člověk tam občas dá, protože tam ta radost je obrovská. Olympijské hry nejsou vrcholem jen pro samotné sportovce. Fanoušci dychtivě hltají zprávy od několika tisíců sportovních novinářů, kteří se do dějiště olympijských her vydávají také. A často je to pro ně těžká práce. To potvrzuje Tibor Alfildy, redaktor České tiskové kanceláře, který byl v Riu již na své 6. olympiádě. Určitě to není žádný vyspávání po ránu, nejsou to žádný večírky u piva. Je to prostě budíček 6 hodin, a cestování v autobuse, sledování sportu, sezení v tiskovém středisku, psaní písmenek, přesun k dalšímu sportovišti, sledování výkonu, stání v mixzóně, psaní písmenek a takhle až do večera. Kolikrát se člověk prostě dostane domů ve 2, ve 3 ráno, dá si jednoho panáka, aby ten rozjetej mozek přibrzdil a aby vůbec usnul. Na pár hodin si lehne a takhle to jde vlastně 3 týdny v kuse. Takže je to samozřejmě hodně náročný, ale to není stížnost. To je, člověk je na to připravený. V návalu samé práce člověk nestíhá ani turistiku, ačkoliv návštěvy měst, jako jsou Peking, Londýn nebo Rio, k tomu sami vybízejí. Když doma nebo někde kamarádům řeknu, že jedu na olympiádu, tak tyjo, ty se máš, to je super, to je pecka, ty si to užiješ, ale tak to není. Jo? Opravdu člověk od rána do večera lítá od zdi ke zdi a jenom si fotí z autobusu, co tam jako v tom městě je. Ale abych úplně nekecal, tak člověk samozřejmě třeba, když se tam olympiáda blíží, jo, a už těch českých sportovců nebo toho sportu tam třeba moc není ten předposlední den, nebo takhle tam většinou jako bývají volnější dny, tak si člověk třeba najde 3-4 hodiny, kdy si někam zajede podívat rychle, aby prostě si udělal fajfku, že ten v tom městě byl, tak aby si přivezl fotku z toho Ježíše Krista. Jako pro zástupce České tiskové kanceláře jsou pro Alfildyho samozřejmě prioritou čeští sportovci. Při jejich výkonech se ovšem často stává také fanouškem a následně se během chvíle musí od emocí oprostit, aby podal profesionální výkon. Člověk, jak už se v tom sportu pohybuje dlouho, třeba já nevím, já už třeba nějaký 13 let píšu o vrcholovém sportu a samozřejmě s těma sportovci se člověk zná, jak s nima jezdí na mistrovství světa, tak na všechny závody, na většinu velkých závodů, tak se s nima zná, potkává se s nima a dovolím si tvrdit, že s některýma už je i člověk kamarád. Prostě jsou sportovci, kterým samozřejmě člověk fandí, protože ví, že jsou to fajn lidi, ale samozřejmě to je v momentě, kdy ten sportovec soutěží, ale v momentě, kdy skončí a já zapnu diktafon té mixzóně a začnu psát, tak se o tom musím oprostit. A prostě, aby na těch textech nebylo vidět, že ten sportovec je můj oblíbený, toho vychvaluji do nebes, a tam ten mě rozčílil tím, že získal medaily. Asi nepřekvapí, že nejhůře se emoce krotily při vítězství Lukáše Krpálka. Český judista získal jedinou zlatou medaili pro českou výpravu, kterou následně věnoval svému zesnulému kamarádovi. Ty emoce tam se daly krájet. Když potom si vzpomenu ještě na ty jeho oslavy a jak to on prožíval a jak to prožíval vůbec ten celý tým s ním, jo, tak to bylo prostě obrovský. V tom českém domě, kde se potom ta celá parta
sešla a to jeho zlato oslavila, tak to byl obrovský zážitek. Jenže zatímco Krpálek měl hotovo a mohl tak svůj úspěch náležitě oslavit, Alfeldy ho čekal další náročný den. Na oslavy, podle jeho slov, opravdu není velký prostor. Když tam člověk vidí tu radost toho, těch olympijských medailistů a těch jejich trenérů a je to tam nabitý emocema, tak samozřejmě tomu trošku podlehne. Má radost, dá si to pivko, přiťukne si s těma sportovcema, ale není to tak, že by tam prostě strávil do rána a pak prostě bez spánku jel na další sportoviště. To prostě nejde, to by ho to dohnalo a za dva dny by skolaboval. V souvislosti s olympiádou v Riu se mluvilo o mnohých problémech. Rio, kde mnoho obyvatel žije ve velké chudobě ve slamech, však nakonec sportovní svátek zvládlo bez větších problémů. Jak hodnotí atmosféru olympiády Alfeldy, který v Brazílii strávil 3 týdny? Rio to byla specifická olympiáda do jisté míry, protože tam její přípravy předcházely poměrně dost velký problémy, politické problémy, ekonomické problémy a ty lidi místní tu olympiádu úplně nevzali za svou. Bylo to vidět i na návštěvách na sportovištích, že ty lidi tam úplně nechodili, samozřejmě to na ně bylo i drahý. Nicméně ta atmosféra těch her nějaká byla, těm hrám prostě patřila ta Copacabana, jo, patřil tam ten Krist Spasitel, který na to zlížel z vrchu a tím místem, že jo, jak si nám třeba ty vestařské soutěže rychlostních kanoistů konaly přímo v centru, plavání na Copacabáně a ty ta místa, v kterých kde se ty soutěže konaly, tak to samozřejmě nemělo svoji atmosféru. Úplně nejlepší atmosféra byla samozřejmě u plážového volejbalu, protože ten stadion na té pláži, na té Copacabáně byl skvělý a tam zrovna Brazilci mají plážový volejbal za národní sport a tam to třeba bylo skvělý. I přes všechny problémy, které však v Brazílii nastaly, ať už to byla dopravní situace nebo poloprázdné stadiony, si český olympijský tým do Ria přivezl soudržnost a dobrou náladu. A to nakonec Alfeldy hodnotí velmi pozitivně. Ta olympiáda v Brazílii nebyla dokonalá, ale ten český tým si myslím, že si dokonale udělal tím, jak prostě se vytvořila ta parta v tom olympijském týmu, tak to nakonec byla pěkná olympiáda. Olympijský vlak odjel směr korejský Pchjongčang a s ním odjelo i naše olympiště. Mějte se krásně.